But if you close your eyes. Takže čau to lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska je to video ze hry Fortnite a je tady dneska se mnou Tomáš. Ahoj! A tahle hra je teda něco na způsob PUBG nebo Hizzy. A já dám teda jenom ready a uvidíme se tady ve hře, tak zatím čus. OK, tak kam jdem? Já nevím, tak ti to dám na mapu, jo? Tady. OK. Vždycky když vybíráš ty, tak nedumřem, no. Jo. Tak tady třeba je hodně na výběr vždycky. Hej, nepůjdem úplně vpravo do toho Flash Factory? Úplně vpravo? Úplně vpravo, kam teda? Teďka bys měl vyskočit. Jo, úplně tak vpravo. Vyskočím. OK, a vpravo. To má počkej. To down? Aha ne, ty jdeš na druhou stranu. Tady. Počkej, úplně vzadu, to je. Dostat, vole. To nevím, sakra, tu je jeden typek. Ne, fakt, to není nic, do prdele. Už jsem se radoval. Tady jeden typek se mnou, kde seš? No, kámo, úplně v prdeli. Ajajaj, tak... Kámo, tak počkej, já půjdu lutnout tady bara. Ne, tam jsou lidi, no tak v prdeli. Já trošku pokracím. Tam máš týpka hned u sebe, já ho vidím, já ho bojím. A tady tak poběžíme do těch Flash Factory, tím směrem. Oh, tady mám nějaký sapík, super. Kam poběžíme do té Flash Factory? Jo. Tam ne, tam není v zóně. Půjde. Jo, jsem si teším, no. Pojď tady dáme nějaký meeting point. Jako tam k tobě? Nebo tam? Označil jsem to červeně. Jo, už to vidím. Já nemám nic, já mám 5 bandáží. Jo, no tak aspoň něco. Oho, zbraně. Jo, jsem upal. Už to pikuju, tady pistolka zelená. No, jest to je úplně hovnu. Granát, parada. A, je to tam assault rifle. Počkej, jo. To je ta podle mě. To je ta burst, víš ne. Tak to je na hovno. Tam teď. Ok, tak už jsme si seřkali, tak kam jdem. Ten do toho Fatal Fields? Je. Je, co to měl. No dobře. Označil jsem to. Máš zbraň nějakou nebo jo, pistolku? Jo, jsem upal mám. Ale nějaký, nevím co. Podle mě to někdo bude. To asi jo. Hele, tam je nějaká zbraň zelená, jdu pro ní. Ok, jdu do toho domku, tu je nějaký... Nějaká chajda. Oh, medkit. A to je brokovnice, ty jo. No, tak to máš štěstí. Jo. A to už je tady kousek, nice. Je tu truhla. Oh, tady mám nějakou věc. To jsou jenom, jsou jenom náboje. To je brokovnice. No, ne, tady. Jsi v brokovnici? Ne, mám. No, samé hovna, výborně. Samé hovna, jo? Jo. Golden chest, tak tady je brokovnice, tu nechci. Ty vole. Ty jsi dostal taky golden chestku? Kámo. Tak to mě pojeb. Já mám legendary zbraň. Wow, to vypadá dobře. Semi auto sniper rifle. Lol, tak než umřeš, vole. No tak to bude hned divit teďka s tím. Tak jo, kde jsme? My jsme zhruba uprostřed, takže nice. Chce to někde zakempit podle mě, jako já už mám gear dobrý. Akorát nemám Adamory žádné. Jdem do toho domu. O, tam je něco žlutého. Jo. Asi je to sniperka, jde to sniperka. To prděle, že to nemůžu dostat. Dřevo, vole. A žluté to není. Ale slyším tu bednu. Dřevo. Nahoře. Co je? Pokud střílíš? Ne, v pohodě,
Hledám tu bednu. No. Aha, ty už jsi nahoře. Aha, lol. Máš ju, tu bednu? Ne. Tady už se zvuky nedělá. Kde jsou ty jo? 24 lidí už jenom. Vole, no. Tyjo, vždycky je na začátku 100 lidí a my jsme ještě teda nepotkali nikoho a je 24 lidí, ty. Nebo nikoho, ze začátku vždycky potkáte, ale... Jakože se zbraněma, že jo? Vybavení. Hele, už nejsme v zóně zase, sakra. O, teď se to hodně zmenšilo. Tak jdem. Dobře, aspoň se ti lidi začnou nějak zlukovat. Přesně tak. Ten traktor postraný, já jsem se lekl. Toho zvuku. Jo, to je lepší, než ta moje pojebaná. Tak jdem dál. Kam tady půjdem? Tady už moc není, to je takových míst. To je, tady bych už to možná kempnul, no. Jako máme taky dobrý spot, že máme dost výhled na všech. To vidím až dozadu na ten. Jak se tomu říká. Na takový ten debilní, víš, ne? A nechceš tam na ten kopec ještě dál? Jo. A než se tam dostaneme, tak umřem podle mě. Ne. No ne, a co tady na ten malý kopeček nahoře? Dobře. 20 lidí. Ty vole, hej, to vypadá dobře tahle hra. Normálně první hra, kterou natáčíme a... Ty kdyby jo. Se povedla, to je to, to mě poser. Jo, jinak lidi, kdyby náhodou, jo, tak... tady Pato dá určitě do popisku odkaz na moje reperské výtvory. Ano, ano. Tak si můžete kouknout, je to fakt kvalitní, no cringe. Ej, čím se záda tam ty auta, ne, na sobě? Lol. WTF. To je husté. Bych je úplně rozsekal tím kladívem. Tady už asi nikdo nebude, protože tady je konec té zóny. Říkám, chceš běžet teď, jo, vole. Tady ten kopec ještě vyšší, co je? No, jo, asi jo. Hej, kde jsou? 18 lidí, hej, to je dobré. Sice nemáme žádný kill, ale je to úplně určitě nudné, jako to sledovat. Je, no. Musí to být hrozně nudné, ale jako... A však druhý díl určitě bude zabavnější. Jestli druhý bude díl, tady. Však dáme víc her, ne, vole, a pak to... Se je, jasně, však jo, jasně. Prostě tu bych jako kdyby dal jenom nějaké prostředí, víš, jak lutuješ něco. Ale tam je vlevo, u té boudy. Za to budou je teďka. Dostal hit, má armor. Jo, viděl jsem to. Pojď. Tam hodím jo. Takovej nade na strašnej. Aha, armor házi. On je tady hajzl, on na mě koukal, vole. Ve dveřích byl. Nepovedený nade. Kamo. No, down. Kde? U Murphy. Aha jo, počkej, já jsem myslel, že ty jsi down, vole. No, no, ty vole, jak jsem to tu rozsekal, he, tím nejdem. Jsem neudělal nice, nic vazě, ty se hodí. Tam je armor, nice. Deprve, tam je nějaká fialová zbraň? Beru. Jo, beru. Já se tady stone, beru. Tady je hodně nabojů, ty si vezmu, výborně. Bereš si ten armor? Jo. Já už mám jeden totiž. Já se vypiju a vezmu si zpátky tu zbraň. Tak, výborně. Tak to bylo paráda, normálně první tady souboj. No. Teď čumek je ta brokovnice ve vzduchu, lol. Kde? Tady hned v toho baráku. Jinak mám prostě legendary, lol. Epic a vole rare a uncommon věc. Hej, já mám jenom modrou. Mám fialovou, oranžovou jo, a zelenou. Jo, teď se to přesouvá. Do moře. O, co to bylo za blesk, vole, viděl jsi to? Mm-hmm. Aha, asi nějaký počas. Jdu snipit. O, vidím typka. Jsem jeho. Já ho vidím také. Ty vole, tak toho netrefím ani za hovno. Už mám jenom 13 těch, vole, na boju. Tak neplýtvej. Jo, jsem na něho. Nemáš nahoru na boji do sniperky, rejíčka, podívej se. Oni se jmenujou... Heavy Bullets. Taková raketka jako. Medium, to. Shells, nemám. No, mám Medium Bullets, Light Bullets. O, oh, co to je? On střílí po nás, tam ten typek pořád. Jo, už utíká. To je čura, on si tam staví nějaké věci. Už vidím, jak se tam ta zóna posouvá. Hele, dva jsou. To má.
Ty vole, ani jeden hit, kámo. Já jsem špatný jak... Knocket, se mi ho, doraž ho, doraž ho. Doražen. Eliminated. Do prdele, on je tady. Jo, on je u mě, on je tady u mě, Tome. On má skin, ten bude dobrý, on má skin. Šel dolů. Šel dolů, šel dolů. Zabij ho, zabij ho, zabij ho. Kde je do piče? Je tady u mě. A šel, je tady u mě nahoře. Zabij ho, Tome. Kámo, kolik se mu vzal, vole? Hej, on měl hodně armoru, do říti. No, škoda, pár, škoda. No, 27 HPek, no tak to je škoda. Nevadí. Pizděs. OK, takže druhá takže hra. Takže vyskoč, dej si ten deštník a koukni se, kde jsou lidi. Takže lidi padají. Ty vole, jak vidíš ty lidi všechny. Oh shit. Kámo, vím, kde neskáčou. Kde? Tady. Dobře, jdem tam, no. OK, jsem asi daleko od tebe, možná. To doběhneš. Mám bandáže, už pohoda. Já tež mám. Pistolku mám, bandáže. Co, nějaký materiál? Nějakýho druna. What? Proč to nemůžu postavit? Já už. Tady máme další bandáže. Výborně. O, víš, je tactical shotgun do prdele. Já mám pistol zatím. Oh, tady jsou nice zelená MK a tactical shotgun zelená. A dřevo. A to stačí. Hej, ty jsi hodně mimo to, mimo oblast. Fakt, hodně. Hodně. To auto tady, ty jo. Tak jdem, do toho domu bych se šel podívat. Nebo už bych běžel do zóny možná. Myslíš? Ještě máme potom další 2,5 minuty. No ale to už se on ten mrak už okay, se jako hýbe. Hele, tam vidím něco modrýho. No to už to vidím. Tam vidím víc věcí. Možná, že to je nějaký bait, kámo. Možná jo. Já to oběhnu. No ne, já běžím přímo po to. Je to bait, kámo. Zabil jsem ho. Nice. A kde byl? On byl jako kdyby tady taková cestička dolů. Ale on po někom střílel nebo někdo střílel po něm. Já jsem taky slyšel ještě něco. Ale vůbec nevím odkud, vole. Co tu máme teda? Modrou M-ku je lepší než zelená? Ne. Ale tady jsou další věci, Tome. Jo, já vím, toho jsem zabil právě. Střílí se tu. Není tam nějaký sniperka nebo něco takového? Ne. Oh fuck! Je tu sniperka, beru jo. Mám jodu. Má jenom náboj, nice. Tak tam máš vedle náboje. Aha. Počkej, odkud střílí, zleva nebo zprava? Zleva. Tadyk? Jo, počkej, tu postavím zeď. No, nevidím. Beru všechny náboje, co to jsou. Mám 10, dobrý den. Hele, tady máš tu automatickou zbraň. Já ji vezmu, dám. Jo. A ti ho hodím, pojď. Ta benzínka vypadá čistě. O, tam je týpek. Kde? Za tím stromem. Počkej. Trfil jsem ho. Počkej. Běžíme tam. Kde je? Dívám se přímo na takový velký strom. Tak za hnedka tady ten na cestě? Jo, ten, on je hned vedle cesty. Aha. A tady ten blízko, jo, jako, nebo až ten vzadu? Čum, tady ten vzadu víc. Jo, aha. Tam jak je ta bouda, jo, vedle. No. Jo, teď. Já vidím ho. Zabil jsem ho. Jo, ha, tady, jo. No, já si myslel tady k ten, to je jedno. Nepůjdu třeba otevřít tady ty dveře, nepůjdu. Se bojím, že ten typ nám vyběhne dozad, prostě jen snipe na vás pořád. Dobrý. Nej,
tam armor třeba? Bych potřeboval. Není to nic. O, vidím dalšího typka. Kde? Na tom kopci protěším. Jeden hit. Vidím ho. Druhý hit. Staví si kosti. Jebu to, nebudu čerpat, nebo je, mám hlavu. Ole, se tě hitnul, vole. Sorry. Jsem mi postavil přímo před to. Dobrý. Se tě hlavat. Dobrý, jsme uprostřed zóny, to není dobré. Pojď nahoru na ten kopec. Počkej, healuju se. On jde dolů, vidím ho. Já ho netrefím, jo, ani nahoru. Po něm střílí další typek. Mám 5 nábojů, já to sniperka, easy. Nice, nech mi ten armor. Jo. Yeah. Sice já nemám žádný, ale... To sniperku mi nech taky. Sniperku já mám, já jsem si vzal. Já mám tu ještě svoji, víš? Jo. Kamo, za tebou, vpravo, vpravo, vpravo. Vidíš ho? Dva ne. Tam jsou. Tady, vpravo. Jo, vidím, vidím. Ty prdele, já jsem mu malo vstrafil. Lezeš mi před ranou, vole. Promiň. Ti hitnu. Ale ponastřeli dva naraz. Zběhnem dolů, to je moc risky. Ou, trefil mě. Jsi noknutý? Ne, ne 36 mám. Máš bandáže chceš? Mám, 15 mám. Já tež. Máš granát? Počkej na mě. Nemám. Počkej. Debil skáče pro komunitou. Yes, pojď, zvedni mě. Počkej. Já ho zabiju. Tady. Jde tu druhej. Jde tu. Zabij ho. Ty vole, hej kámo, ale osmý, to je dobrý. To už je lepší než předtím. Ona zabil naraz? No, já jsem jako, no nevím, ale si brokovnicou možná. Chápeš, že nás, že to má taky rozptyl. No dobrý, OK, tak tady tohle z toho bude teda konec než takového videjka. Takového speciálnějšího trošku. Paráda. Jestli se vám video líbilo, dejte like, nebo napište nějaký komentář, čekněte popisek, je tam teda link na tomu kanál, rap. Jo. A já se s vámi tady loučím, uvidíme se u dalšího videjka. Čau. Čus, bus.